dneska uvidíte, co jste ještě neviděli a uslyšíte, co jste ještě neslyšeli. Bylo nebylo, za sedmero obláčky a devatero pekelnými ohní žijí nebi anděle a v pekle čerti. Pojďme se nejprve podívat, jak to v takovém nebi vypadá. Žijí tam krásní a hodní andělé. Celý den si jenom hrají mezi obláčky a když přichází svatý Mikuláš, slétnou se k nám k lidem na zem. Příchod takového anděla je doprovázen cinkáním zvonečků. Děti, trochu ticho, zaposlouchejte se a pozor, slyšíme zvoneček. Tak to možná přiletí andílek. Zavolejte na to, andělku, andělku, a podívejte se vlevo, anděl poletí z nebe. Andělku! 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 Anděli! Vždycky! Tak, jak to takové nebi vypadá, už tady něco víme, ale co takové peklo? Tam už nežijí hodní andělé, ale zlí čerti, kterým vládne ďábelský Lucifer. A pozor, právě přichází. Co to máme dneska za datum? Co to dneska je? No, peklo a je prázdný. Co si chce? Kde mám ty čerty? Čerte, peklem! Co ty jsi za čerta? Já jsem pekelný Kája. A co umíš? Já bych pekelný dobře zpívat. Ukaž mi to, ukáž. Když se kouknu na sebe, tak se musím pochválit. Nevypadám, já věru zle. Prostě čeřík, jak má být. Naší za naší cesta má nekráší. Hej! Já to je mi čert, tebe beru. Ty čerty, kde jsou další? Já jsem tady, pane Lucifer. Já jsem čert, nešiko. Co umíš, nešiko? Já umím kouzlit. Ukaž, ukaž mi to. Já jsem to cvičil, šikovnej jsem. Čáj. Co to je? Ty jsi mi doopravdy nešiká! Víš, je to pes? To není... Dimi z očí! Dimi z očí! To jsem pekelný pán! To jsem se naštval! Co tam máte dál? Že je tam další? Další čerte! Hnívá! Teď ti něco ukáže! Chceš to vidět? Ukáž! Ukáž sem, co umíš! Já chci vidět naši sílu! Nesmí mít to žádný svět. Zasněte ten pekelný plamen. Ukaž mi ohnivá tíž. No. Ja. Víc pekla. Víc ohně, víc, víc, jo. Já. A chceš ještě? Ještě mi ukáž, víc, víc chci. Chci víc ohně. Dobře. Chci větší peklo. Vidíš to, nešiko? Vidíš to? To je ohnivá, ne nešiká. Rozumíš? Tak to funguje. Ohniváku, jsem s tebou spokojen.
Kde mám další čerty? Kde mám toho posledního? Kde je poslední čert? Kde je čert sekáč? Kde je? Sekáči! Do služby! Sekáč! Čert sekáč se hlásí do služby, no, pane Lucifere! Už si tu měl dávno být, sekáči! Zdržel jsem se ve školce! Ukaž, co si hlásíš, ukaž! Ukaž mi dušičky! Chci mě dušiče! To jen jedno dítě, pane Lucifer! Já jsem se vám spokojený, čertí! To máme radost! A podívejte se, že píli vlevo a zase tolik anděl. Jeli. Yeah. A kde mě trochu ožral, jaký? Vy trošku těšíte, jak to provědět. A zase je tam opět. Jak to, že mi tady chrápete? To jste čertí? Počkejte, co to slyším? Co to slyším? V Olšanech na hřišti se sešlo mnoho dětí? Čertí, jeďte do Olšan, přijďte mi hřišníka. Buďte pozor, jenom čertí, ať vás nikdo nevedl. Přiveďte mi nějakýho hřišníka, hodem! Nespat, rychle! A pozor, někdo chytí. Co to vidíme, pekelné oči? Koho to k nám čertí nesou? Že mi nějaká dušička? To nám bude teplo, přiložíme si do kamen. Pojďte, pojďte za mnou! Utekl mého benzínu, koho nám to sem čertí nesou? Kdo jsi? Jak se jmenuješ? Petr Marčan. Petře Marčane, z kama jsi? Odkud jsi? Lošanu Prostějova. Nešiko! Honem! Knihu říšu! Podej mi! Podej mi knihu říšu! Aj, pane Lucifery! Našel jsem jí! Daj mi! Toho tady bláta! Neumíš! Osmej dále! Vlevo dole! Jdi mi v oči, že Nešiko, jdi to vpravo! Jsi to opravdu jiný Nešika! Jsi opravdu Nešika! Petr Marčan. Petře, co to tady čtu? Kouříš? Piješ? A pereš se? Honem si jít do pekla! Ty tam má váhu, rychle! Můžeme přiložit, rychle! Jde tam tam! Dej tam na pekelnou váhu! Ja. Tak právě, volejte, anděli. A pozor, už se tam něco pomíhá. A to bude teda divoký anděl. Děti, to si ještě neviděli, anděl tady hoří. Ježíše, anděl. A já už vidím Berlu a pozor, vidím koníčka, Berla, no vynikající. Anděle už jsou taky,
všichni svítí, no to je paráda. Tak děti, ještě jednou, Mikuláši, Mikuláši, pojď! Přinez nám nějaký dárky. Teďka se uvidí, jestli jste byli hodné celý rok. Mocnosti, pekla i dobra, spojte svoje síly, teď! Máte ještě si to rozbitý. Ale nic se to mě, je to pokaždé.
A kdo zlobí, skončí v pekle. Vem si to. A jestli se nezlepšíš, tak se příště rok nechám. Ty jsi žádné, jo? Tady. Až tam. Ještě to je jedničku. Víš, kde to nevíš? Pojď sem. Je to zlobila. Já jsem takovou poznámku. Ten triky háš, to znamená, že skončíš takhle, když se nezlepšíš, jasný? Další. Děka. Už? Ona už byla takhle nebo ne? Ano. Ne, možná.